correm chitarra, dos sinus gli, melodie tarra. Nig vidin ra, za cladesec mieie, posilam spas, cefni svena geie. Nikde. Jsem tady. Oblíkám se, no. Jak to oblíkám? Ty mě máš pomoct a ne se oblíkat. Já si tak budu mít čas oblíct, no. Můžeš mě to říct? Až se budeš oblíkat, tak se oblečeš, no. To já nevím. No. Jak to nevím? Ty to musíš vědět. Já se budu oblíkat, když to budu mít nachystaný. Nachystaný to budu mít nevím kdy, ale s takovou to nebudu mít nachystaný dřív, než oni přijdou. A až oni přijdou, tak už je poždě slušně se oblíct. A slušně oblíct, no to já se musím. Protože mají přijít hosti. No tak já ti pomůžu, no. Co mám dělat? Když ty nevíš, co máš dělat, tak to já ti neporadím. To si budeš muset poradit sám. Sám já si těžko poradím, když nevím, co chceš chystat. To se mě taky ráno ptali, abych jim poradil. No a já jsem řekl to tam a to tam a bylo to. No, když já umím poradit, můžeš ty taky umět. No, on nejde o to umět, jde o to chtít. Já bych ti poradila, ale ty bys taky měl chtít mě pomoct. A kdybyš ty už chtěl, tak to už bys věděl, co a jak, ale když ty nechceš, tak to já ti neporadím. Když ty mě neporadíš, poradím si já sám těžko. Vždycky musí být prostě někdo, kdo řekne tak a tak. Tobě, dejme tomu, byla svěřena péče o přípravu občerstvení. To znamená, že se stáváš vedoucí a rozhodující osobou v tomto směru. Takže já musím přijít za tebou. A nebo ty mě zavoláš, že? A zeptat se tě, co potřebuješ? Já nepotřebuju nic. A i kdybych něco potřebovala, tak si to stejně musím udělat sama. A když už si to teda musím udělat sama, tak nevím, proč bych někoho volala. A i kdybych nakrásně volala, tak nevím, čemu bys mě tady byl. Já potřebuji pomoct s chystáním. Ne, aby ses mě tady pletl a otravoval, když teď mám takovou honičku. Když máš takovou honičku, máš mě zavolat, já bych ti pomohl. Zavoláš? No. Já přijdu, že? Přiběhnu a prostě se zeptám, co jako potřebuješ, ty řekneš to a to, já to udělám a je. Tak co? Co chceš? Já? Já nic. Se tady honím, chystám, potřebuju to mít nachystat a ty co? Ty? Tebe? Nikde. Hlavně potřebuju se oblíct, protože pak už na to nebude čas.
tak se jdi oblíct a já už to tady dodělám. Když už je to tak, že na to nestačíš. Protože když někdo na něco nestačí, tak není nic jednoduššího, než zavolat pomoc. Jo, tam, kde nikdo není, tam je to těžký. Ale tady, kde jsem já vedle, no. Tady to máš lehký. Zavoláš Karle. Ano, Karle. No, no. A já přijdu, jo. Protože zrovna nemám co dělat, že? Poněvadž jsem právě přišel z práce, kde se dřu jako kuň, takže ne, abych si odpočinul, že? To není vůbec potřeba. Já prostě přijdu a zeptám se tě vlastně, co potřebuješ, co mám udělat, čím můžu pomoct, čím přispět, jak být k užitku. Tak, to se tě ptám. A já se tě zase ptám, jak ty chceš pomoct? Čem ty chceš být užitečný? Čem ty chceš přispět, co bych tebe volala? Co ty bys udělal? Můžeš ty mě na tohle odpovědět? Na to je jednoduchá odpověď. Neříkej. Když se oblíkat a já už to tady udělám, dodělám, aby ses nemusela honit, starat se a mohla se v klidu oblíct. No. Co uděláš? No řekni mě, co uděláš? Co bude potřeba? A co je potřeba? No to se ptám já tebe. Ne, já tebe se ptám, co je potřeba, jestli pak to víš. Já se tebe ptám. Ne, já tebe. Já tebe. Já tebe. Já tebe. Já. Ty. Ty. Ty, samozřejmě, vždycky jenom ty. Já už toho mám dost. Já tě zničím. Já tě přerazím, já tě překousu. Já tě přizabiju. Já tě přetrhnu. Jako hada. No vidíš, a už jsou tady. No tak víš otevřít. Já jim. No tak nežer. Já nežeru, já jim, protože jsem se rozčílil. A pro? Proč ses rozčílil? Něco v práci? Ne, to ty jsi mě naštval. Sám ses naštval. Prosím tě, přestaň otevřít. To já nevím, proč bych se měl naštvat já. To ty mě dovedeš přivíc až k nepříčetnosti. Tak já teda. Říkám, přestaň, abyš otevřít. Nepůjdu, uznej, že jsi mě rozčílila. Já jsem ti chtěl pomoct a ty jsi na mě místo toho začala, ty jsi mě začala nadávat. Proč já bych ti nadávala? Kdyby jsi mě chtěl pomoct, abych mohla být leda ráda, ne snad? Prosím tě, nech to, abyš otevřít. Ne, tohle si musíme vyjasnit. Ty pak vyjasnit. Já se nebudu hádat před lidma. Je to jasný. Já se nabít a ty jsi začala ječet. Žeš! Neprovokuj mě. Budeš otevřít. Až řekneš, kdo má pravdu. Já mám pravdu. Dovol, abych se zasmal. Ha, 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 ha. Tak, když ty se směješ, to se teda já musím smát teprve. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Ha, ha. Právo. Pitomče. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Kdo je? My. Jak to? My. Koho to zas vede? Já nevím. Jak to já mám vědět? No kdo to domlouval? No ty ne. No ta. No. Jste to vy? Ano. A ke komu máte namířeno? No, ke komu jdete? K vám. K nám? A kdo je to k nám? No, kdo my jsme? Naši známí. No. O, a jak se jmenujeme? Peterkovi. Tak já otevřu. Ne, počkej. To jste si mohli přečíst na dveřích. Jak vypadám? No, takový menší, připlešatělý, v nejlepších letech. A já? Jak vypadám já? Také menší, štíhlá, oválný obličej, pravidelné rysy, mladší. To stačí. Ty což vy. A proč k nám jdete? Na návštěvu. Kdo vás pozval? No vy. Kdo my? Konkrétně já? Nebo tady druhá přítomná osoba? Ta druhá přítomná osoba. A kdo to je? A to jste vy. No. A kdo jsem to já? Pan Peterka Karel. Správně. Počkej. A kolik vás je? Dva. Dva muži? Ne, dvě osoby. Jakého druhu? Muž a žena. Dobře, tak co pustíme? Ještě nevím. Co myslíš ty? Já myslím pustit.
A ty? Ještě nevím. Moment! Co je? Musím si to rozmyslet, no. Už jdeme! Dělej, že jdeš. Tak já teda otevřu. Tak jo, otevři. No. Rysneme to. Tak dobrý den. Jak jste? Dobrý den. Přece přišli, my tady čekáme, že čekáme. A už jsme si skoro mysleli, že snad ani nepřijdete. No. No, no. Tak jste si pořád říkali, kde tak pořád dlouho vězdí. Ale už jsme ale tady. No. Oh, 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 oh. Přivedl jste sebou taky tedy kolegyni. Z práce. Oh. No. Může se u vás kouřit? Ne. U nás? Tak nic. A to nevadí, to nic. No, tak nic. Ale pojďte dál. Ono, jo, no, samozřejmě. To pojďte dál. Prosím, tady. Skleničku vínečka, prosím. A co vy, taky slzičku? Taky, ta slzičku. Ty si taky dáš, slzičku. Já už tady mám slzičku. Tak, na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Na zdravíčka. No, posaďte se. Hlavně, že jste přišli, no. My se teď tak málo vidíme, že? No. A kdy pak jsme se viděli naposledy, co? V létě. Ne, na jaře. Ne. Aha. A, na jaře. A to jsme byli my u vás, nebo vy u nás? U nás. Tady s kolegyní. Ano. O, oh, promiňte, tak berte si chlebičky, nabídněte si. No, ty taky? Ano. Ne. Mohla bych si zapálit? Ne. A to jsem rád, že se asi vidíme. A tak, no. A co pak je u vás nového? Moc! No. Moc. Moc. Měli jsme se stěhovat. No. No, ale nakonec nás uprosili a tak jsme zůstali tady. No. Co myslíte? Udělali jsme dobře? A dobře. No. Na kolenou nás prosili, až jsme si tady s tou mojí řekli, no co, zůstaneme. Zůstaneme. Udělali jsme dobře? Dobře. No a pak jsme si to zase rozmysleli a oni zase za námi přišli a prosili nás, abychom se přece jenom přestěhovali. No, no, to se teda ale divím. Divíte se, ale je to tak. No. Je to tak, no. Co myslíte? O čem myslíte? No. Jestli jsme udělali dobře, že jsme se nestěhovali. A já myslím, že dobře. Dobře, no. No, dobře. Dobře. Dobře, že? No, dobře. Já taky myslím, že... že dobře. Protože... když už jsme tady zase pár dní byli, přišli za mnou z ministerstva. Je to tak? Je to tak. To snad není ani pravda. Je to pravda. Přišli za mnou, abych přišel k ministrovi. Rozumíte? K samotnému ministrovi. Že prý potřebují se mnou mluvit, poradit se a tak. No věříte tomu? Věřím. Já věřím. Když jsem tam přišel, no ne přišel, oni mě tam zavezli, jo.
tak na nádvoří stál špalír vojáků a drželi k poctě zbraň. Otevřeli mi dveře od auta a vítali mě jako prezidenta. No. Sám ministr trochu to pletl, to víte, oni to neumí tak dobře vyslovovat. Říká, velevážený pane Petrka. No, asi mu řekli špatně moje jméno, takže vyslovoval jenom Petrka. Ale to znal dobře, to si neplet. Věříte tomu? Věříme. I já věřím. No, potom mě vedli potom po červeným běhounu, který tam na tom nádvoří rozvinuli jenom kvůli mně. Ministr mě vzal pod paží a po schodech a všude ty vojáci a tak, až do sálu, kde byla přichystaná úplná hostina. Posadili mě hned vedle ministra a on sám mě obsluhoval. Měli jsme polévku, hlavní jídlo, zákusky, pivo, kávu a víno. Co jsem jedl já, to jedl i ministr. A zase naopak. Jenom pil minerálku, já lepil pivo, kávu, víno, ale jenom málo. Věříte? Věříme? I já věřím. Potom, když jsme dojedli, naklonil se ministr ke mně a říká, kouříte? To byla nepříjemná situace. Já přece nekouřím, že jo? To se všude ví. Ale on na to asi zapomněl nebo co. A teď já nevěděl, co mám dělat. No, co byste dělali vy na mém místě, no? Co? Já kouřím. No dobře, ale tady se nekouří. Dobrá, no. O to nejde, tady to není tak důležitý, že? Ale tam na tom záleželo všechno. No, tak co? Já opravdu nevím. To je správná odpověď. Nevíte. A já jsem taky nevěděl. Ale člověk musí být tak trochu taktik, že jo? Tak říkám. Jak myslíte? A ne, to by nikdo nepoznal, že jsem o tom musel přemýšlet. No. A víte, co na to ministr? Ne. No já teda vím, ale pro mě je to vždycky překvapení. Ministr na to. Správně, Petrka. Zas teda řekl jenom Petrka, že jo, ale věděl, že jde o mě, takže se vlastně vůbec nic nestalo. Tak říká, správně Petrka, já taky nemám chuť. A mimo to zrovna přestávám kouřit. No, rozumíte? To se přece jen tak na potkání neříká, že? Ne. Nebo snad říká? Ne. Správně. Potom se mnou dlouho mluvil, ptával se mě na to a na ono. Jak to máme s tou výměnou tady, no a pak ještě na spoustu věcí a pak mě zase vzal pod paží a vedl po tom běhounu a až podél toho špalíru zase zpátky k autu. Tam jsme si potřásli rukama, rozloučili jsme se a on ještě říká, věříte tomu? No tak, věříte tomu? A to na vás takhle hrozně naléhal? Ne, to se ptám já vás. Věříte tomu? Věřím. Já věřím. A konečně. Tak on říká, a kdybyste snad náhodou něco potřeboval, tak víte co a jak. A díval se mě přitom upřeně do očí. Já tomu nemůžu uvěřit. Ale věříte? Věřím. A nemáte někdy strach? Jak? Strach. Proč bych já měl mít strach? No, tak mě tak napadlo, že máte, když jste tak dlouho neotvírali. My jsme vás neslyšeli. Byli jsme ve sklepě. No, věřím. Co jste dělali ve sklepě? Měli jsme strach.
vybírali jsme víno. Ha? Víno jsme vybírali, vhodnou lahev vína. Věřím. My nemáme nikdy strach. Nabídněte si, ale no tak, vemte si chlebíčky. Jak to, že si vás tak považovali? Proč vlastně vás zvali k tomu ministrovi? Proč vás hostili? A to ještě nic není. To jednou jsem letěl letadlem. Najednou přijde trubač, zazní znělka a ozve se. Pan Petrka, pan Petrka, dovedete si to představit? No, já si to teda představit dovedu, ale tak úplně tomu nerozumím. Kam jste to letěl? A to je v pořádku, ale co tam dělal ten trubač? To se všechno ukáže, ale musíte tomu věřit. Já tomu věřím. To mě stačí. Tak poslouchejte. Letím v tom letadle, přijde ten trubač, znělka a tak a volají mě. No co jsem měl dělat? To je těžký. Přihlásit se, nepřihlásit. Co chtějí? No, nebyla jiná volba, že? Oni si to mohli stejně zjistit. Tak říkám, já jsem Petrka. A ten trubač říká, Petrka, následujte mě. Já věřím, věřím. Co se tomu dá? Tak nemohla bych si zapálit. Ne! Tak jsem šel za ním a přijdeme do zvláštního oddělení, kde bylo všechno vyložené červeným plyšem. Pohovky, sofa, lenošky, slubovky a všude křišťál, skleničky, láhve, likéry, šampaňské, jednohubky na mísách, i rohlíky jen tak a šunka zvlášť. A já se rozhlížil a ten trubač říká, prosím pana Petrku o laskavé prodlení. A šel pryč. A teď já nevěděl, co mám dělat. A teď jsem vám dostal takovou chuť na jednou. No, mohl jsem si vzít, co by se dalo jako dobře zarovnat, že jo, ale nevěděl jsem, jestli se to dá, nebo ne, jestli se to může, ale to napětí. A najednou zazní fanfára a víte, kdo přišel? Tak to neuhodnu. To je jako o život. Já teda vím, ale jako bych to nevěděla. Vešel prezident. Ne. Jo. Vejde prezident. Pokynul takhle rukou a říká, pojďte dál, Petrka. Zas teda řekl jenom Petrka. A já nic, a to bylo dobře. Říká, vězte, Petrka, píte, já si vemu taky. A tak jsme opravdu jedli a pili a on mi sám nalejval a vyptával se mě na to a na ono. A pak zavolal toho trubače a ten nám musel hrát různé písně. A on třeba, prezident, říká, co chcete, Petrka zahrát? A já říkám, to a to. Tak prezident říká trubačovi, zahrej to a to. A ten trubač zahrál to a to. Nebo prezident říká, co ještě chcete Petrka zahrát? Já říkám, to a ono. Tak on říká tomu trubačovi, zahrej to a ono. Trubač zahrál to a ono. Co jsem chtěl, to zahrál. Třeba... Ten telefon. Jo. Najednou zazvonil telefon na stole. Prezident to vzal, poslouchal chvilku a pak říká, sakra. Jenom to jedno slovo. Sakra. No, tak na nejvíc tak sakra fix. Pak se obrátil na mě a říká, promiň Petrka, v klidu dojez a tak, a dej si třeba ještě něco zahrát, ale já už musím. A já si vám najednou dodal odvahy a říkám, věříte mě to pro Boha? Mně to připadá zvláštní. Ale no tak řekněte mi, že se tomu dá věřit.
Že tomu věříte? No tak věřím. Děkuju. No tak já jsem si dodal odvahy a říkám, já už jsem tedy uspokojen po všech stránkách, jenom můžu si sebou vzít nějaký párátko? A prezident říká, vem, kolik chceš? Rozumíte? Kolik chceš? A poslal se mnou toho trubače zas až na místo zpátky domů. Do letadla. Do jakého letadla? No, odehrává se přece celá ta příhoda v letadle, sám jste to říkal. No, ano, v letadle, ano, ano. A ten trubač, ten potom jel s vámi, až kam jste jel, a co potom? No, tak, a pak si najel ubytování a když jsem jel domů, tak jel se mnou k nám sem, až tady se rozloučil. Že je to tak, ty, slyšíš? No, je to tak, no, já tomu věřím, Ježíši Kriste, já tomu věřím. Neplačte. My tomu taky věříme, věď? No, na tom přece není nic divného, no. Prostě jel až k vám, tady se rozloučila, jel pak zase dál. Ale jistě, já jsem nechtěl říct, že bychom tomu nevěřili. Mě jenom zajímaly ty podrobnosti, protože konec konců je to neobvyklá příhoda. No, že jo, no. No jistě. Tak vidíš. Jistě, to člověk každý neslyší takovéhle příhody a když to jednou slyšíte, tak chcete znát i ty podrobnosti. Je to tak? Opravdu? Je, jistě, jen pokračujte. Co? No, co bylo dál a co ten trubač? Ten trubač jel potom k nám sem, přivítali jsme ho, přenocoval a zase šel, letěl. No. To je ale zvláštní příhoda. Vy musíte mít štěstí na zvláštní příhody, ale jak je to možný? Proč teda bydlíte v tomhle? Nenapijeme se trochu. No. Jak jste líčil tu hostinu, já jsem vám dostal chuť a na nějaké víno a chlebíček by se také skoro dal. No, přines ještě honem a taky tady nalím. Málem, no. No a co byste ještě měli chutit? Pivo nebo likér? No ne, já se bohatě uspokojím vínem, děkuji. Tak nalij víno. Já, když myslíte, bych malou skleničku likér. No, vidíš, tak. Likér. Jen jeste, na co máte chuť, berte si všeho dost. No. Tak co, slečno, znáte tadyhle Čermáka dlouho? Ani ne. To je Liška, já ho znám. Čermáku, co, můžu si zatančit tady s kolegyní z práce? Tohle to myslí jedině Čermák. No co tomu říkáš, Petrková? Pust nějakou hudbu. No, smím prosit? Hrej, něco svižného. Ano, pojďte, slečno. Nezlobte se, pane Peterka, já nějak nemám náladu. Nač tančit, proč si budeme hrát? Já bych si raději zapálila. Tak hrej, co nehraješ? Nic, žádný kouření. No podívejte se. Co pak vás to neláká? Čermáku, taky si zatanči. Sám? No proč ne, vždyť to jde, podívej. A teď spolu, pojďte s tebou. Thank you.
Všude si mě vážili a váží. Všude mě ctí. Přišel jsem do OSN. Uviděli mě a hned. Petrka. Zas ta jediná věc, že mi to jméno popletli. A hned teda. Petrka, vy jste tady? Uviděl mě totiž náš velvyslanec. On mě dobře zná. A říká, Petrka, musíte se mnou ke generálnímu. To jako k tajemníkovi OSN. To byla taková společnost. Nebo je teda na nejvyšší úrovni. Tam sedí všechny národy. Tak já říkám tomu velvyslancovi, tak pojď. To, teď to můžu, teď mám zrovna čas. Můžu vám to říct. Tak říkám tomu velvyslancovi, tak pojď, pojďme, na co čekáš? A on říká, já nemám frak. A já mu říkám, frak, nefrak, na to se vykašli. Když seš se mnou, frak nepotřebuješ. Tak jsme šli. Přijdeme k tomu generálnímu a nejvyššímu a ten z toho byl úplně perplex. Říká, co to vidím? Petrka! Teda už mě to trochu naštvalo. Říkal jsem si, co kdybych tak já začal komolit tvoje jméno? No? A že bych mohl, oni ty černoši mají takový ty jména, že jo, takový to Kofi Annan nebo ten Butros, že jo, no. Ale nic, přešel jsem to, říkám tak a tak, dovol, abych představil, to je tadyhle náš velvyslanec. Tak se seznámili, potřásli si rukama a ten nejvyšší mi říká, Petrka, pojď se mnou, já něco pro tebe mám. Tak já říkám velvyslancovi, počkej tady na mě a ještě přijdu. A šli jsme. Přijdeme do velikánského kruhového sálu, no, jako stadion. Lavice takhle nad sebou a tam všichni seděli, ale z celého světa. A ten nejvyšší takhle máchnul rukou. Vzal si mikrofon a říká, na tenhle okamžik jsem se léta těšil. Dovolte, abych představil, tak to je tadyhle Petrka. A teď ovace, aplaus. Co je? Aplaus. Všechno možný potleska, tak a hned mě všichni zvali tam a tam. Večírky, cesty. Promiňte, ale já tomu nerozumím. Co? Čemu nerozumíte? Ale já tomu věřím. Já tomu slovo od slova věřím. Oh. Do prdele, proč se bojíte? Jako by to bylo všechno možný, teď to byste přece žili líp jako lidi. To byste nevyzeli týhle díře. Co to povídáte? Jak to, že jste šli pro víno do sklepa, teď tohle je přece sklep! Ne, není. Sklep je dole. Tohle je obývací pokoj. To je přijímací salon. Tady vítáme hosty. Sem jezdí všichni. Prezident, trubač, ten nejvyšší. Všichni. Ale prosím vás, teď ona už to přece dávno pochopila. Přece není ani slepá, ani hluchá. Přece to vidíte, tady pijeme místo vína obarvenou vodu a jíme starý brambory. No a mezi sebou si snad nemusíme nic namlouvat. Není to pravda. Já mám veliký, krásný byt. Sem svítí ráno slunce. Paprsek jako dětská ruka. A tohle. Tohle je víno. Proto jsem se dostal do takový ráže. Protože pijeme víno a jíme chlebíčky. Člověk si pozve hosty a oni se mu takhle odvděčí. Ale já věřím.
věří. Čemu bych měla věřit, když ne tomu, co sama žiju? No čemu? Řekněte, čemu? A proč jste nám nepřišli otevřít, když jsme zvonili? Báli jste se. Jako my se bojíme. Jako se bojí všichni. Nevěděli jste, co je to za návštěvu. Mysleli jste, že už je na vás řada, že už pro vás jdou. Já na to kašlu! Jenom když aspoň seženu cigaretu, abych si mohla zapálit, než na mě dojde. Tady se nekouří. U nás se nekouří. Já stejně žádnou cigaretu nemám. Já jenom doufala, že mi tady někdo nabídne. A vždyť by to bylo stejně jedno. Když žijete ve špinavý díře, nemáte naději se odsud dostat, co si to vlastně namlouváte? Vždy bylo líp, kdybyste se tady pokusili trošku poklidit, vyspravit, já nevím co, třeba vybílit. Nějakou tu poličku, kdybyste si sloukli, nějaký ty krámy na ulici, kdybyste si sehnali. Prostě, kdybyste se pokusili prožít ten zbytek života, co nám ještě zbývá, trošku jinak. Ne. To. Já nechci nic jiného slyšet. A vždyť je to pravda. To přece vůbec není pro lidi. Teď sem ani pořádně nejde vzduch. Je to opravdu poslední štace. To je snad lepší už někde pod mostem. Ne a ne. Já tomu nevěřím. Já věřím tomu, co říkal Peterka. Jak přijímáme hosty. Vždyť vy jste k nám přišli na návštěvu. A tak nám chodí a my je hostíme. Z nejlepších kruhů, z nejvyšších míst. Všude si nás váží. Nabízeli nám i jiné byty, ale my jsme nechtěli. My jsme spokojeni. To vy žijete někde jinde, vy fantazírujete, my žijeme dobře. Nejlíp, co znám. Máme co jíst. Máme kde spát. Když se tak dneska rozhlídnete, tak to je nejvíc, co si kdo může přát. Já nechci nic jiného slyšet. Já to mám tady ráda. Já jsem upřímně a doopravdy spokojená. Nám je dobře. Ale proboha, kdyby jsme vám nechtěli brát žádný iluze, já se vám opravdu omlouvám, ale my jsme nechtěli nic bourat. Jenom jsem si nějak nedokázal představit, jak můžete takhle žít. Myslel jsem si, že když si to třeba líp uvědomíte, tak si třeba něco i obstaráte. Když si uvědomíte, co vám chybí, takže si třeba i pořídíte. Že prostě začnete žít doopravdy. I přesto všechno, že je to tak s tím strachem, že hrajete tuhle komedii, když otvíráte dveře, že pijeme tuhle vodu, že vlastně vůbec chodíme ještě na návštěvy. Prostě nic si nenamlouvat, když už je to tak. Nic neříkejte. Mlčte. Já to vím. Já to přece všechno vím. Ale nebudu. A nechci na to ani myslet. Já to nepřiznám. Co nepřiznám? Není to tak. Vy musíte být spokojený. Jak nebudete spokojený, tak to je konec. To se cítí. To se objeví ve vzduchu, že nejste nadšení. A jak se to objeví, už u vás zvoní. A já se bojím, aby se to neprozradilo. Že v koutku někde, ale proti mé vůli, slyšíte? Proti mojí vůli se ozývá, není to tak, není to tak, nech toho, vzdej to, je to na nic.
Ale já na to nahlas nevěřím. Táhni, není pravda. Nemá se to říkat nahlas. Můžete pochybovat. Pochybujte. Dělejte si, co chcete. Ale neříkejte to mně. Neříkejte to přede mnou. Já s tím nesouhlasím. Já jsem spokojen. Dobrý je to. Výborný. Co chcete? Pijeme víno. Máme krásný byt. Jsme dobře oblečení. Najíme se. Můžeme se bavit. Mohli jsme mít krásný večer, kdybyste to byli neskazili. Ale my se ještě všeho možného dožijeme. Jenom musíte být spokojeni, v pohodě. A čím víc jste, a čím víc jste o tom přesvědčeni, tím víc se to stává pravdou. Tím víc to je pravda. Jenom se o tom nesmí mluvit. Jenom o tom nesmíte přemýšlet. Ale tomu se snad nedá tak úplně poručit, o čem budete přemýšlet. To přece přichází také samo. Musíte. Musíte se to naučit. Já jsem se to naučil. I vylepšit to umím. Co teď budeme dělat? Co teď? Pro Boha budeme dělat. A až se to naučíte, budete si žít jako my. Veď my jsme se dneska tak krásně pohádali kvůli domácnosti. Jako doopravdy. Já ji říkám. Tak se běž oblíct a já už to tady dodělám. Víš, už je to tak, že na to nestačíš. Protože když někdo na něco nestačí, tak není nic jednoduššího, než zavolat pomoc. Jo, tam, kde nikdo není, tam je to těžký. Ale tady, kde jsem já hned vedle, tady to máš lehko. Prostě zavoláš Karle. Karle. No, a já přijdu. Poněvadž zrovna nemám co dělat, že? Protože jsem zrovna přišel z práce, kde se dřu jako kůň, takže ne, abych si odpočinul, to není potřeba. Já prostě přijdu a zeptám se tě, volala jsi mě? Co mám udělat? Co potřebuješ? Čím chceš pomoct? Čím chceš přispět? Jak být užitku? Tak, to se tě ptám. A já se tě zase ptám, co ty chceš udělat? Čím ty chceš přispět? Čem ty chceš být užitečný? Na co bych tebe volala? Co bys ty udělal? Můžeš ty mě na tohle odpovědět? To je jednoduchá odpověď. Neříkej. Dej se oblíkat a já už se tady dodělám, aby ses nemusela honit, starat se a mohla se v klidu oblíct. Tak co uděláš? No pověz mi, co uděláš? No co bude potřeba? No. A co je potřeba? No to se ptám já tebe. Ne, to se ptám já tebe, jestli pak to víš. A já se tebe ptám. Já tebe. Já tebe. Já tebe. Já tebe. Já. Ty. Ty. No samozřejmě, vždycky jenom ty. Já už toho mám dost. A tě zničím. A tě přerazím. A tě překousím. A tě přizavím. Já tě přetrhnu. Jako hada. Přesně tak. Přesně tak to bylo. Jako doopravdy. Víte co? Nechme už toho. Všechno bylo jako předtím. Píte, jeste, vemte si chlebíček. A jestli chcete, zakuste si. No, zapalte si. Já nemám co. A no tak kuste jako. Jako. To nejde, já to neumím. To nemá smysl. Ale má to smysl. Podívejte. Tak.
Zkuste to. No musíte se snažit. Podívejte. Všechno jde. Helejte, měli jsme hudbu, tančili jsme. No já vím, nebylo to zrovna to ono, ale... To jsme měli hudbu. A já teď vím, že to jde i bez toho. Že je to dokonce lepší. Čermáku, víte co? Vemte slečnu k tanci. Přece se znáte. Je to vaše kolegyně z práce, ne? Vidíte? Taky to není pravda. A přece jste to řekl. A my jsme to vzali, jakože to pravda je. A ty, Peterková, pojď. Zatančíme se spolu. Raz. Oj, malý Božíčku, blahový, nevný kníže svět je růžový. Ten, kdo je za mladí, žádný člověk pravdu nepoví. Bůh je vůj sobě jen, jednou snad přijde den, splnit tvůj nejhezčí sen. Pojďte, uložíme ho. Prosím vás, podejte nějak něco napití, dáme mu napít. Děkuji. Mně se špatně dýchá. Já už to dlouho nevydržím. To bude v pořádku, pane Peterka. Pane, já umřu. Já umřu. Ale pane Peterka, teď jste to teď říkal. Tomu člověk nesmí věřit. A pak se to nestane, že je to tak? Ano, to by se přece nic nestane. Čekají na tebe, máš důležité schůzky, jednání. Není to pravda. Mě nikdo nezná. Já jsem nikdy nic neznamenal. I když to ještě bylo možné. V životě jsem s žádným významným člověkem nepromluvil. Nikdo takový se na mě ani nepodíval. Ale to není pravda, pane Peterka. To si prostě nemůžete připustit. To není pravda. Pravda je, že jste byli vždycky tam, kde se něco dělo. Vždycky na vás čekali a vítali vás. Hostiny pro vás pořádali. Vozili vás v luxusních autech. Pečovali o vás jako o významnou osobnost. Je to tak? Ano, ano, já tomu věřím. Jen si vzpomeňte, pane Peterka, jak jste byl na návštěvu anglické královny. Bývala přece v Anglii nějaká královna. Bývala přece taky nějaká Anglie a tak. Vyprávějte, prosím, jak to bylo? To jsem jednou úplně náhodou přijel do Anglie. Vůbec nevěděli... Že se tam objevíte? Nečekali tě. Nečekali mě. Vůbec mě nečekali. Když jsem vystoupil na letišti, vidím tam davy lidí, hudba hrála, automobily v řadě stály za sebou, vepředu děti s kyticema
a královská rodina zvlášť v Hloučku. No a co dál, pane Peterka? Myslel jsem, že je v letadle nějaký prezident nebo co. Že na někoho čekají, ale žádnýho jsem neviděl. Ale vy byste ho jistě poznal. Vy jste je přece všecky znal. No, já je přece všechny znal. To bych si všimnul. Ale stejně jsem nic netušil. A když jsem se objevil na těch schůdkách, tak hudba začala hrát. Ty anglický děti začaly mávat těma kyticema. A celá královská rodina postoupila k letadlu. Královna přistoupila k mikrofonu a začala mluvit. Vážený a milý pane Peterka. Zas Peterka. To je opravdu hanba. No, ano, hanba. A tak mluvila a mluvila, vítala mě a pak poodstoupila, abych taky něco řekl. No a tak já jsem přišel k tomu... Mikrofonu? No, mikrofonu a říkám... Děkuju za krásný přivítání. Já vím, že mě tady rádi vidíte, ale já se jmenuju Peterka. Jednou už by se to měli ve světě naučit říkat. Opakujte po mně. Peterka. Peterka. A oni to opakovali, až se to naučili. A pak jsme jeli na zámek, byl ples. A co hostina, jaké byly chody, co jste jedli? A tancoval s královnou? Mohlo se tam kouřit? Kouřili jste americký cigarety. Pan Peterka zemřel. Je mrtvý. Co teď? Já tomu nevěřím. A když tomu nevěřím, tak to není pravda. Tak se to nestalo. Je to tak, Peterko? Je to tak? Paní Peterková už vám nemůže odpovědět. Je mrtvý. Tak jak to bylo u té královny? Povídej, tancoval s ní? Tak jak to bylo, jak to bylo? Co teď budeme dělat? Tady nemůže zůstat. Musím ho dát. Kdyby se dozvěděli, že zemřel tady doma, že věříme na smrt a tak, to by byl konec. I se mnou. Už by došlo i na mě. Přišli by si pro mě. Musíme ho dát pryč. Musí pryč. Musíme ho odklidit. Ale jak? Co s ním? Co myslíte? Dáme ho ven. Někam na ulici. Otáhneme ho co nejdál od našeho bytu. A vy mě pomůžete, pane Čermák. A vy tady zůstaňte, kdyby něco. A kdyby někdo zvonil, tak neotvírat. Proboha vás prosím, neotvírat. Pojďte, pane Čermák. Zaplodí po tváři pohodí.
Naštěstí nás nikdo neviděl. Dali jste ho aspoň do nějaký jámy? Na to nebyl čas, museli jsme rychle pryč. Oni se už o něho postarají. Chvála Bohu, máme to za sebou. Žádný Petrka nikdy nebyl. Ani Petrka, ani Petrka. Já tomu věřím. Nikdy nikdo takový nebyl. A kdyby se někdo ptal, tak nevím. Já nikdy nikoho takového neznala. To je dobře, že jste ke mně přišli na návštěvu. Podívejte, připravila jsem vám hostinu. Víno, chlebíčky. No tak, berte si, jeste a pijte. Dostat se do toho svého spaceu. Jarmila vám posílá e-mail, který si dovolím vám přečíst. Jo. Píše, milí moji, sedíc v kanclu a zabývající takovými nicotnostmi, jako jsou nepolapitelní hosté, otravní vítězové soutěží a nervózní šéfové, myslím na vás, jako na oázu klidu ve světě. Když už stojíte na jevišti, nechybí vám totiž nic a ani o tom nevíte. Všichni se o vás starají, dokonce nápovědu vám dají. Jak vám závidí?
Já, co si nevymyslím, sama to nemám. Vy máte takovýho toho člověka, co se na vás kouká z hlediště a furt něco radí. Myslím, že se tomu říká rejža. Nebo rejžák, nebo tak nějak. Máte světla, která vás oslní tak, že co nechcete, to prostě nevidíte. Máte kostýmy, které z vás udělají jiné lidi, a šminky, za kterými se můžete zdatně schovat. Zkrátka máte skvělou příležitost zdrhnout před životem, i když neustále vykřikujete do světa, že o životě hrajete. Ale neříkejte mi, že to není pravda. Na druhé straně vám nezávidím. Nemůžete vystřihnout, co nechcete, aby svět viděl. Máte trému, díky které přeskakuje hlas a zrychluje se peristaltika, což je zase docela zdravé občas. Ale zase se můžete těšit na oslavu, na to, jak vás všichni budou mít pár večerů o něco víc rádi a budete jejich hrdinové. Žijete zkrátka jinak než ostatní a to dokáže jen málo kdo. To dokážou jen stateční, silní, chytří a citliví. Držím vám palce, mám vás všechny moc ráda, vaše Jarmila. Takže to máte k tomu představení, to je přesně to, co bych chtěl říct já. Absolutně z něj vykopat, jako kdyby jsme tady měli 150 lidí, jo? Takže děkujeme a začínáme za 3 minuty. Prosil bych, prosím vás, všechny na poznámky, jo? Relaxujte, uvolněte se, sedněte si. Jakmile začne hrát muzika. Dobře. Muzika začíná hrát, kde je Bronko? Muzika začíná hrát, jakmile ti řekne Milada zezadu, že jsou připravený, že jo, na scéně. Takže do tmy máme takových, já nevím, 5 vteřin nebo tak nějak. Do tmy začínáš hrát hudbu a sláva pomaloučku mi vyjíždí nahoru tím máčkem na začátku. Začneme si hodinky na začátku předtím a budeme začínat, pokud nenastane nějaký jo-disaster, 8-10 pinkly začínáme. Já jim dám hrát, vědět, okay? Ale mi nechají radši delší tmu. Takže drobátko delší tma nevadí na začátku, ale hlavně ty mě musíš pomaloučku, Slávo, vidět, jak začne hrát muzika. Jo? Musí vyjít, protože to je že jo, nemusím dále. No to by to minutu další. No, Nora neřekla, ty seš, ale... A nevyšlo, víš, proč nevyšlo? Tam to nevyšlo. Od začátku to nevyšlo, protože jsi byl rozkejvaný drobátko, nevyšlo to nahoru a musíš jenom do ní a to od toho, a jak mi řekla tohle, tak to je zlý. To je takový, že... Ona něco řekne. A ty jdeš furt. Ty nepohneš se dostat. Furt na ní, to je lepší. Ale věří, co. To musí vidět. Možná to chci vidět jenom gesto v tom obličeji, nebo tak, ale nechci slyšet hlas, protože já nevím, vyrušuje mi to. Dobře. Protože je to moc hezký. Ať počká, ať mi nedá, já vím, že mu ji mám dát, ale on je vždycky o vteřinu dřív než já, pak tak to ne, počkej, já vím, že ti ji mám dát, no až mi to dáš, tak už... Prostě to. A stejně tady mám napsáno, že při tanci, při druhém tanci, při tom posledním, předtím, než on jako umře, tak... jsem neviděl to, že ty je vede, že ty je diriguješ, že to už je ten tanec, ve kterým přichází smrt. To znamená, že já už bych tě potřeboval nahoře dřív, protože oni už jsou teďko v té moci, už on mi bude umírat za chviličku, jo? Takže už při tom tanci musíš být trošičku... Takže když vyjíždíš trojkou nahoru, tak sjíždí dolů Bčko a dvojka asi na 30% a to Bčko možná ještě níž, jo? A ostává tam jako drobátko červeného a ostává tam drobáčko. A ta jednička tam teda vůbec nebude. Ne, ta jednička, ne. Až teprve, jako kdyby se ti zdálo, že to je jo, až na to zpívání, když tam přichází Olda, tak tam můžeš přihodit tu jedničku. Trochu nahoru. Okay. Co tam je? Vidíš to? To přeskočilo? Okay. Přeskočilo tam. Nico, what is that? He's using a master and there is something which is happening with the... Okay,
to máme, jo, no. To bylo takhle, tak teď zasní všechno. OK, tak my to předáme těm kolem, protože tohle skoro. No, to je takže takže zítra přijďte co nejdřív budete moct a relaxujte se, uvolňujte se, mějte krásnou pohodu a zítra bude krásná premiéra. Jo? Jo. Proč ona tam neplakala? Protože jsme byli už v jiný dimenzi. To už nebyla realita života, jsme byli v jiný dimenzi. My jsme se odstli už v jiný dimenzi, když on se nám vrátil k Janě, Jana ho přijmula k sobě. Jana s ním začala tancovat. On pochopil, on celou hru jiným lidem ukazoval, že důležitější je to, co my si představujeme, co máme v sobě, to nás dělá šťastnými. A on to pochopil. Proto on de facto neumírá. On vstupuje do něčeho vyššího. On se dostává do jiné dimenze. A ona tedy se do té dimenze bude dostávat za ním. Ona ho následuje. Podobně to, jako charakter Haničky pochopil ke konci. Ona byla ta, která ho žádala o to, aby říkal tu nesmyslnou story o anglický králově. To byla Haniča, která ze začátku neměla jiný zájem, jestli to zapálit. A pochopila a zvedla tu cigaretu, jestli jste si všimli z té země, kde on ležel, kde umřel, vzala si tu cigaretu a zapálila. Už není realismus, to už není, že pláče manželka nad smrtí manžela. Tam se už dostáváme filozoficky do jiné dimenze. On už ale podle mě taky přestal věřit, protože ona mu říká, dobré kova, ty budeš dobrý, a on řekne, ne, umřu, protože ještě a tak umřel. Já to tak hrozně, a taky. Já umřu, že mi řekl, ne, věřím, neumřu. Já bych ještě teda využil jedný příležitosti. Dneska večer tady mezi nás zavítal Mr. Otto Lowy, kterýho asi všichni znáte, aspoň z doslechu a z pověstí, který je město divadla ve Vancouveru, nejenom teda samozřejmě kanadského, který je 15 let, nebo já nevím, 18 let, už teď má svoji fantastickou show na CBC, na rádiu Transcontinental, který slyší každou neděli ne celá Kanada, ale i si Spojený státy taky, tak Otto Lowy je tady mezi námi. Děkujeme moc, že jsi přišel. Smím něco říct? Jsem tak dneska večer vás poslouchal a viděl, tak jsem si vzpomněl na ten rok 68, kdy to vlastně všechno začalo. A město tenkrát mě požádalo, jestli bych mohl držet kurzy pro herce. Teda ne herce, nebo pro dámy a pány, kteří by chtěli být herci. Byl to dobrý nápad, protože to byla dobrá příležitost se učit anglicky. Pro mě, který do té doby neměl příležitost mluvit česky, byla to příležitost zase mluvit češtinou, která je vlastně moje mateřská řeč. A teď vidím vás, to jsou stejný, jste mladší. Ano, to je taky ta realita na jiné. Ale je to i to, co se tenkrát narodilo, je vlastně dneska hotová věc. A vy jste se stali jinými lidmi tím, že jste tady žili tu dlouhou dobu, ale přece jste zůstali tím, co jste byli, když jste přijeli. A když vás vidím, to je jako když vidíte svoje děti, kteří dorostli do stáří a které jste neviděli dlouho.
ale je to takový, je to, zase nacházíme ten svět, který jsme vlastně už zapomněli a všechno jde dál a vaše děti budou dál. Jsou tady babičky, které jsem znal, když se narodili, ale to už byl zase jiný svět. Děkuju mnohokrát, že jste mě pozvali a rád bych zase s váma jednou pracoval. To by bylo dobrý. Já už jsem starý dědek. Jedno, co je možné, tady není vlastně jeviště, takže já nemůžu skákat nahoru a dolů. Zlomit si vlas, takže by to šlo vlastně. On dělal improvizaci. To jsem nikdy neuměl, jsem si nikdy nemohl zapamatovat. Line. To byl vždycky jak Burian. Ale já jsem sem přišel... dobrou nápovědu. Já jsem sem přišel v 48. roce a tenkrát jsem dělal nic jiného než herce a potom režiséra. A teď jenom sedím a píšu a mluvím do rozhlasu. Ale bylo by to hezký. Museli bychom něco najít. Tak tady? Dobrá. O té já budu hodně nesloušet. Nicméně děkujeme za to, že jste přišli. Děkujeme. My musíme rozbourat teď scénu a všechno to položit dolů. Tak, do práce. Po revoluci vlastně znova začal premiér.